Ahoj, děti! Strana označená G4 je zakončena třetím cvičením. A že byste tohle cvičení nezvládli samostatně, já si myslím, že ano. Přerušte video, ale vraťte se, až to uděláte, protože si řešení porovnáme. Velice rychle, takže jste začali čtením zadání. Mm -hmm. Přečti a vyber. Tak, přečtu. Začátek té věty. Toto je výběr. Agama, gazela, puma. Tak tady tohle. Gazela teda není. Puma taky ne, tohle je Agama. Tohle Agama. Ano. Tak, druhé. Toto je. Žirafa gazela gorila. No, tak tohle to gazela, ano, je žirafa, tu jsem nedávno kreslil. No a gorila, to je taková velikánská v opice, tak to ne. Takže tohle je gazela. Tak zkontroluju, pro jistotu. Ano, no, svítíme to tady zeleně, toto je Agama, toto je gazela a vy jste to stoprocentně zvládli.